Takže čau lidi, já jsem Míra a já vás vítám u dalšího videa ze série miniher. Dneska si zahrajeme minihru nějaký Pigradium.com a nevím, no ale asi nějak tak. A jsem hodně rád za ty lajky u jednoho videa. Za to jsem vážně rád, děkuju vám za to moc. Možná slyšíte klikání klávesnice. Doufám, že ne. Nemám co vyhodit. No. Jak jdu pěkně. No, ale nic. Já bych šel rovnou na to. Setting. Grafika. Pojď, se vlas. Teda. Tak, a jdeme si, můžeme zase jenom tady toho debila. Kit, tady to. Kit by tady měl jako nezákonně nebo něco takového, nevím. Tady si to fac něco blabla Pigradium. Ty vypálni. Pardon lidi, že jsem teďka nemluvil, ale já se ukouknu do vesničky, jestli tam někoho náhodou nepotkám. Hele, bedny. Aha. Že tady byla nějaká bedna. To nedošáhnu. Jsou tu nějaký hajzlové. Jsou tu. Někdo tady je, lidi. Já se tam pokusím vydat, ale nedopadne to určitě dobře, to vám nemůžu slíbit. A hodím po nich tady ten takovej, nevím k čemu to je, aby je to nějak oslabilo nebo píči. Hop. Lidi, já udělám střih a půjdu někam jinam na tady to nebo na Bedwars nebo nějaký to prostě. Tak jo, jsem zpátky a rozhodl jsem se, že půjdem na Bedwars, ale jestli budou všechny zabrané, tak půjdem na to, na Survival Games, jestli to tady nejde. A když ne, tak půjdem na něco jiného. No, jak vidíte, tak všechny jsou zabraný. Takže já jdu pryč. To tady není survival. Tu vždycky bylo. Pak to tu máte. Pedele. Se tam volá. Jo, survival games.
Sorry. Životnáři. Takhle zbuď do píči. Pardon, ale ty tablet mě štve. To chci taky. Tak, už můžu. Tak už se někdo připojte další. Bože. No to je teda hodně, vole. Nás tady je mnoho úplně. Joj, starteš za 2 minuty. Aby víc, co jsem si pojelo víc. Byl se někdo jiná tady tu stranu? Ne. Tak to je v hajzelu. Co je v hajzelu? Ty vole. Hele, jak každý se na mě bude koukat. Už nás tady je hodně. Ty oko, nás tady je vážně hodně. Stavte 1 minutu. Myslím. Sarah Connor. Nevím, jaký jméno jsem to tam napsal. Nechtěl jsem napsat Sarah Connor. A chtěl jsem napsat Sarah. Tak Olan. To, co to tady píšeme za jména. Dušánek, jo, to jsme říkali s Péťou. Dušánek. Pomněc na střech do prdele. Co? Jde vyskočit. Vypadni ode mě. Vypadni ode mě. Co? Já nemůžu. Buzrante, vypadni. Ty si do sebe, vole. Když tady píšeme tam debilní jména. Já si vezmu papání. Brambolky.
Tak jo lidi, pokud se vám moje video líbilo, tak zanechte like, po případě odběr, jestli se na mém kanále ještě nedali. A mějte se krásně a veselý Silvestr a čau.